Dobrý den. Dnes bych vám rád představil bytovou jednotku o praktické dispozici 3+1, umístěnou v prvním patře bytového domu na ulici Sokolská v Podivíně. Do bytu je možné se ihned nastěhovat, je však v původním stavu, proto by zasloužil modernizaci. Pokud byste si chtěli svůj nový domov zařídit od základu podle vlastního vkusu, pohodlně se usaďte, prohlídka bytu a jeho okolí právě začíná. Pokud vás byt zaujal, navštivte prosím webové stránky www.ondřejjílek.cz, kde kromě více informací najdete také 3D prohlídku celého bytu.